Sašo, co vy a kafe, kolik šálků denně vypijete? No, já se trošku hlídat musím, protože úplně bezlimitní nejsem a když to přeženu, tak už se pak taky trošku klepu. Nemám takový ten dar nízkého tlaku, který má teda třeba moje žena, která je opravdu bez problémů těch silných espres. Já ani nevím a ani to nechci vidět. Já si myslím, že jich vypije třeba jako 10 za den klidně, nebo i víc. A vlastně ty lékaři těmhletěm lidem to vlastně k tomu poblahopřeju, k tomu nízkému tlaku a pak jim tu kávu schválí. Tak já to mám trošku omezenější. Jsem teda takovej ten barbar, co pije kávu s mlékem, jako k tomu se musím přiznat, ale ne úplně vždycky. Když je potřeba takovej ten rychlej nakopávák, malý presíčko, tak je ideální ho tam prostě poslat rovnou. No a to množství, no prostě je to taková pohonná látka těch nočních umělců, ta káva potom. I výživoví poradci třeba berou kávu jako takovej hřích trošku, že se to nedoporučuje jako do zdravého jídelníčku. Máte ještě vy nějaký jako hřích jiný? Jo, to je to druhý, co je tady k dispozici a to je to sladký a to je ještě víc než kafe pomalu, jako kafe a dortíček a pak ještě dortíček a dortíček. A sportujete u toho nějak, abyste se udržoval jako ve formě, když máte rád to sladké? Ne, moc ne, já během vlastně divadelní sezóny málo kdy jsem schopný si nadiktovat nějaký jiný pravidelný režim, než je ta práce hraní a zkoušení. Takže zatím jsem vždycky jenom řešil na to, že ta práce samotná je dost fyzicky náročná, takže mě to nějak jako udrží kondici. Vy vlastně jste i dědečkem a máte sám malé děti, tak to možná i je pro vás takový kondiční trénink. No, tak to je velký kondiční trénink. Vnouče budu mít už druhý teďka za chvíli, takže nám se to jako krásně rozrůstá ta rodina a ty děti vás teda nenechají v klidu a nenechají vás spadnout a zároveň je to něco, co je vlastně jako radostný a pozitivní, takže to je vlastně dobrý trénink, to je pravda. A stíháte mít i toho vnoučka jednoho zatím u sebe, třeba si ho brát přes noc nebo pomáhat té dceři, aby si trošku ulevila, když vy sám máte malé děti? On je zatím byl tak malinký, že zatím ho nechtěli rodiče úplně propouštět mimo domov, ale jo, stíháme to, vídáme se, je to bezvadný. Samozřejmě člověk by vždycky chtěl jako víc. Já třeba, kdyby bylo po mně, tak já už vlastně zas tak velký ambice profesní nemám a radši bych se víc věnoval rodině než práci, ale to bohužel taky tak úplně nejde.